Ahojte, čaute, zdravím vás, ja som Rino a vítam vás pri druhého diela na Let's Play z hry Mafia. Ospravedlňujem sa, že už dlho nebolo žiadne video, ale nemal som veľmi čas na nahrávanie, tak ale teraz som si už čas našiel, takže som sa zase pustil do natáčania. No, dostal som radu, že mám tie scénky nechávať, takže ich nechávať budem. Tady jsou peníze. Naschledanou. Trochu si znížím. Ojha, tak nie zase. Dubbing? Asi je. Tak. No trochu si znížím dubbing a dobré, ty výstup. No a mám pre vás malú otázku. Chcem sa spýtať, že či mi neviete poradiť, že ako mám zvuky, ale ještě to necháme dohovoriť. Dobrý den, nehodil byste mě do Hobokenu k Pompejvaru? Samozřejmě, nastupte si. Že ako mám urobiť tak, aby sa mi zvuky z Mafie nechávali v hre. Počkaj, nie, to jsem teraz doplítol. Sústredím sa na hraní a nerozmyslím, čo chcem povedať. Ako mám urobiť to, že nechávať hudbu z Mafie tak, aby mi to YouTube neoznačoval ako autorské práva. To sa chcem spýtať, či mi neviete na to poradiť, nevlastne nejaké skúsenosti alebo tak nejak. Tak ak mi viete poradiť, tak ďakujem. Budem vám za to veľmi vďačný. Dobre, odvezme tohto pasažíra. Cutscene budem nechávať. Dobre, ideme na to. Hudbičku nemáme, to je škoda, ale ak sa to vyrieši ten problém, ak mi poradíte, tak hudbička bude a budeme sa vyvážať s hudbičkou po cestách, budeme bráziť cestami. Dobre, idem úplne zlým smerom. Neviem, prečo, mal by som sa radšej pozerať na tú mapku. Kamarát nám zase toho nič nepovedal. Dobre, ideme na to, pasažier číslo 4. Ale pustím ťa. Aj pomaly nám ide auto. Jaj, lebo my ho máme mimo. Tak sa nejaké kopce, dávno som nenatáčal. My ho máme poškodené, naše auto taxikárske. Dneska by podľa všetkého mala byť trošku prvá akčnejšia misia. Trošku, ak všetko stihnem tak, ako máme. Životu máme 84. To je tak. Celkom sa to dá. Pridaj. Nie. No na 30, nie. Vytiahneme to snáď. Ojo, sa nám zadymol motor. Ejho. Pridaj. Dobre. Až tak ďaleko ideme. Škoda, že sa tá mapka nedá posúvať, to by mohlo byť lepšie. By sa tak mapka posunula. Pozerali by sme sa asi, kam ideme, približne. Ty, ale tak fakt nejak pomaly ideme s tým autom. Hrozne pomaly. 90, no, poď. Nezdá se vám, že jedete moc rychle. Se byste se nebál. Chcete nás zabít? Promiňte. Sorry. Dobre, poškodené auto mám, ale si mi ho zájdem. Je to zlé, keď už na takomto kopčeku to nevyťahne. Páňa v pohybku. Hlboké. Kam to chce ísť? Ja si už ani nepo... Ja... Tu v jednej misii, teda, keď nebudem prezrádzať. A takže si už vidíte, ako mi sú asi ide. Tak to pôjdeme zobrať presne k tejto, k tomu, za tými hryskami pôjdeme zobrať jedného pána, čo nám bude pomáhať. A bude to všetko tu mať. Spíš. Čo to je?
pardon, stihneme, máme ještě 2 minuty. 2 minuty od... teraz. Minuta? Ajajajajaj. S takýmto šrotom, no ďakujem pekne. 70% života. No. A to ledva vytiahneme na 70 a 75, čo je to sa. Ej, ak sa zrýchlil kamer, to asi preto, že to nebolo v konci. A jsme tady. Zastavte mi u vchodu, prosím. Tak. Tady máte. Drobné si nechte. Už nepůjde žádný ženě. Ženě. Nie. Potřeboval bych hodit do malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Jasně, nastupte si. Pohodě, pojď. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. S takýmto autom to mi... Koľko je tam? 5, 8, 8 minút mi málo. Asi 8. To asi mi s takýmto autom, takýmto šorotom. Ještě k tomu rozbitý. Ospravedlňujem sa, ak toho nenakecám veľa, ale je to. No, ale neviem, ja som vedel, že mám ísť tým druhým smerom. Po druhou stranu. Ospravedlňujem sa, nekecám moc veľa, ale tak... Neviem, nič ma momentálne nenapadá, čo by som tak... Čo by som toho obkecával moc teraz, keď jazdíme tam toho veľa, není čo obkecávať. Starý dedo, nezavádzaj. No, preteky, poď. Vyhral som. Policajt. Aj, to musíme roz... No, poď, rozbehni sa, už sme na... No, sme nájazdili 3200 km. Pridaj. Říkal jsem po Giulianově mostě. Vy snad nevíte, který to je? Vyda. A skadě lidem se. To je Julian, že? A to jsem si kapnul. Doufám, že toto je Julian, že? Doufám. Dobré. A tak už mám. A mi zdá, že to je. Rozmyslím, či to je. Hej, lebo tam je tá Julianova ulica a toto bude určite. Julianova Bridge. Hej. Pak tu na len, dobre. Dobre. To by sme mohli stihnúť. A čo sa nám auto opravilo počas jazdy? Či jo? Asi pravdepodobne. Tak keď sme vyložili tento pasažier, vrátil sme na pár. Hej, stopeť. Hej, sme sa nerozbehli. Kamarát. Zobereme to cez tunel a počka tam to starlík. Počka tam nebol Julia. Tam nebol Julia na pričče. Kam to tu? Ja myslím, že vážne. Sa zatiaľ napijem, kým nám pán policajt preukáže láskavosť a dá nám pokutu. Pane řidiči, spáchal jste přestupek, budu vás muset pokutovat. On Magic Fizzle. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Doufám, že se to už nebude opakovat. To běž. Ponáhnem se. No, jdi, pojďme. Já jsem se celkem vystříkal. Tam jsou se možná vyhrál. Zapni světla, tak nějaké mám ještě. Nemám. Jsme po cestě, že ty rozbíjí.
tunely se mi to páčí, to také tajemné. Tajemný tunel. Já... A zase jsem si kapslok zapol, jsem ho vypnul. No, ťahaj, pojď. To stihnem. Mám ještě 3 minuty, to je pojď. Samovrach. Já to nič. Já vím, tam ty parkovisko chce jíst. Aha. Tak toto už je tím potom poslední. Zatím ti se život tajně. Tak jo. Ale nevím, či teraz nám ten život neobnoví. Neviem, či sa... Ja som si istý, ale asi sa na ten život obnoví. Odveze mi to vtedy. Teda. Ja som si 100% istý. Asi, hej. Dobre, tak vravíte, že tie scénky mám nechávať? Dobre. Dobre, tak ich tu nechám. Sme tady. Zastavte mi na parkovišti. Tady máte peníze. Zbytek si nechte. Laskavý a uhnul se. Čo chceš? Tak. A teď si udělám malou pauzičku na kafe. Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký zákazník. Bylo to nedaleko od Salieriho baru. Tak tě máme, Parchante. Pan Morello je pěkně nasraný. Poctivej občan by neměl pomáhat kriminálníkům, který nemá pan Morello rád. Parchante si číslo mého taxíku a dali si tu práci mě najít. Tady Robert ti teď trochu spraví fasádu. Ahoj, Robert. Robert. Šnela. Skonči to, už se s ním ne... Tak. Trošku zvýším dubbing. Iba trošlinku. Nepárej! Veš. Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka na zádech. To by mal být taková hudba, že tu. Blablabla. Snaž mi pomůžete s tou hudbou, nebo těž tak chyba. Ta hudba se tam totálně hodí. K tomuto. Chyba tam to hudba, tak doufám, že mi poradíte. Odprásku tě jako psa! Hovado! Říkal jsem jí vetří v průjezdu. Ty je to rebel, močí. Bakelu. Co vám mám povídat? Ty rošťáci rozbili okno a když jsem si byla stěžovat... Co vám mám povídat? Ty rošťáci rozbili okno. Roberte, natrhni mu prdel! Co všechno mám teda vzít? No, říkal, že už má konečně vše. Roberte, zeptej se ho radši. Koberček. Roberte, mají pistole za to, uteč ho ne! Policie! Říkal přece bratři v průjezdu. No, 50. No, rychlo. Jsme skoro tam. Jo. To byla taká prvá akčnější misie. No, to toho skoro taký únik akčnější. Dneska se všetci koukají na nich. Tam by som nešiel. Vaša chyba. Ja nič. To bolo. Biež a doraž ho! Keď napadne. Jaj. Salieriho chlapci mě tenkrát zachránili život. Rozhodně jsem nebyl v dobrý situaci.
Prachama na opravu taxíku jsem splatil tak akorát dluhy a ani můj šéf by nechtěl zaměstnávat někoho, koho nemá mafie v oblibě. Není to prostě dobrá vizitka. Když jsem viděl ty drahý kvádra Salieriho kluku, napadlo mě, že dělat pro něj nemusí být zase až tak marný. Rozhodně jsem neměl co ztratit. Morello mě chtěl zabít a dročkaření nebyla tak úplně nejlepší práce, takže vyhlídka na Salieriho prachy nebyla z nejhorších. A navíc, jak jsem si tenkrát říkal, lepší umřít mladý a bohatý. A bohatý. Musí být nějaký tlstěch. Molotov party. Tak to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angelo. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tady taková velká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Tenhle podnik sice není žádný luxus, ale Luigi je výborný kuchař. Paulí tě později představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. Je nás skutečně hodně, ale tohle ti zatím bude stačit. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Nepleť se do cesty Poldum. Jsou na naší výplatní pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby a já tady s konciliérím se o tebe postaráme. Dovedu být vděčnej k lidem, co mi pomohli. A těch, co mě zradili, už moc není. Kapiš to? Ano, pane Salieri. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Morello má bar, kam chodí všechny ty jeho gorily. Všichni mají auta za plotem vedle baru. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno mít nebudou. Takže si teď zajděte k Vincenzovi pro věci a k Ralfovi pro auto. Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbývalo. Uvidíme, Franku, uvidíme. Spíš by mě zajímalo, o co jde Morellovi. Chce mi opravdu vyhlásit válku? Takový staršík. Vincenzo je Donův expert na zbraně. Táhnou to spolu už od mládí. Je jedno, co bude štít, jestli špuntovku nebo kanon. Vincent to sežene. Vždycky před akcí si za ním zajdi. Buongiorno, Vincenzo. Ciao, Pauli. Tohle je Tom. Právě u nás začíná. Já zdravím tě, Tome. Co potřebujete? Jedeme na nějakou akci a potřebovali bychom něco, čím by se dalo nejlíp zničit pár bouráků. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. A kdyby ne, mám tu ještě pár koktejlů. Jo. Molotov. Koktejl. Bude žůrka. Jde zapít. Molotov koktejl. S těma ale fakt opatrně. Jasně, Vincenzo. Díky moc. Tu pálku doneste zpátky, ta je synovce. Jasně. Jasně. Jaká ironia v jeho hlase. Jasně. Ralf, který ho teď poznáš, je úplnej magor, ale s autama to opravdu umí. I když mi není jasný, jak takovej magor může vůbec něco umět. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. Zdravím, Ralfe. Koukám, že pořád ještě kulháš. Ralfe! To je Tom. No jo. Když mu Tome přivezeš kradený auto, udělá z něj tvůj majetek. A nikdo nic nepozná. Ralfe, Tom se mnou jede na akci. Prej pro nás máš nachystaný auto. Jo, tady stojí. No, není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit.
je úplně jednoduchý ukrást, má opravdu mizerný zámky, podívejte. Jednoduchý ho ukrást, nebo to hro dveře. Díky, Ralfe, a my jdeme na věc. Okej. Pro dnešok se s vámi asi loučím. No jo. A já doufám, že se vám toto video páčilo. Ještě raz se ospravedlňujem, že dlhší dobu už neboli videa. Doufám, že už se to tak nebude viackrát opakovat. Já se budem snažit ty videa zase opět spravidelnit ich vydávanie. Já treba podle všetka má byť Minecraft, tak dobré. Ještě raz, jak se mi to páčilo, určitě zanechajte like, po případě odber. Ako jsem už hovoril, vaše tyto činy, keď mi dáte like alebo odber, ma určitě posunu ďalej. A to je asi všetko. Majte se krásně. Čaute. No jo.